Bohužel existuje hodně rozšířené mínění, že regionální divadla jsou něco jako travnaté plácky pro klučičí fotbalisty, nebo zamrzlé rybníky pro klučičí hokejisty. A teprve ta liga, že se hraje v metropolích a v hlavním městě. Ej, není to tak. Co se kumštu týče, nejsou žádné rybníky. Nejsou žádné travnaté plácky, protože kumšt na nejvyšší úrovni se dá dělat úplně všude. Sám jsem to zažil. Ve svých 17 letech jsem přišel do Uherského hradiště a měl jsem obrovské štěstí na soubor, který byl bohatý na velké talenty Romana Mecnarovského, Karla Brindu, Janu Tomečkovou. Takže ta vžitá domněnka, že co je mimo metropole, není tak dobré, je falešná a velmi nepravdivá. Proto si myslím, že prostředky na podporu divadla vůbec jsou podmínkou, podmínkou zdravého státu. O tom se nedá diskutovat, to je prostě fakt. A kdo si myslí, že je toho není třeba, ten v podstatě volí zkázu národa. Takže vy celý národ určitě nespasíte, ale pokuste se pomoct svému divadlu.